Británii hýbe dost, řekněme si, na rovinu děsivý případ. Čtyřletého chlapečka, jehož rodiče ve spolupráci se školou, ta škola patří pod anglikánskou církev, se domluvili, že jejich čtyřletý chlapeček bude chodit oblékán, jmenován jako holčička a držen tak vlastně, neboli držen, prezentován tak mezi svými spolužáky, rodiči jejich, jaksi těchto spolužáků a všemi ostatními. A skutečně se tak stalo. A přišlo se na to a je z toho tedy velmi, je z toho skandál. Skandál, kterým se zaobírá ministerstvo školství britské a ministerstvo pro práva žen a rovné příležitosti. Výhodou je, že tím, že je konzervativní vláda, tak to skutečně tato vláda bere velmi, velmi vážně. A navíc je to děsivější o to, že se to stalo v církevní škole. A pojďme se podívat, jak se na to přišlo, co se stalo. Jedna maminka jedné holčičky z čtyřleté, chápete, prostě jde o čtyřleté děti. Já si nemohu si pomoct, ale čtyřleté dítě, ano, může se stát, že prostě je chlapeček, který si hraje od malinka na holčičku, holčička, která třeba si hraje s nákladňáčkama, baví to, jasně, ale přece je nebudete prezentovat a ještě jakoby ostatní děti má s tím, že je něco jinak než je. No a prostě je to velmi podivné, navíc jako to hledání jakoby věkové se spíš děje, nebo respektive to většinou v současné době, když se o tom mluví, tak se mluví většinou v teenagerském věku, kdy skutečně už vlastně ta oblast toho pohlaví se nějakým způsobem řeší. Většinou v pubertě řeší vlastně mladí lidé, i kdo jsou identitu, ale nejenom sexuální, i celkově vlastně hledají svoje místo ve společnosti. Je to úplně normální jev, ale ne u čtyřletého dítěte. Teda takhle, je to normální jev, také je to teďko velký problém s tou woke kulturou a tak dál. Ale pořád ještě to má nějaké logické kořeny. Celá ta diskuze, byť je taky v řadě věcí absurdní, ale neděje se to u čtyřletých dětí. A nejhorší na tom je, že díky tomu se stal v té škole gaslighting i pro ostatní děti a zjistilo se, že oni tím trpí taky. Zjistilo se to tedy tak, že maminka jedné holčičky, která chodí s tím čtyřletým chlapečkem, který je prezentován jako holčička, a jeho kamarádka, neboli tedy její kamarádka, toho čtyřletého chlapečka, který je prezentován jako holčička, a zdůrazňuji, nikdo o tom nevěděl. Jako nepochopíte čtyřleté dítě, ty děti většinou na záchodcích jsou spolu a tak. Takže ty děti to samozřejmě nějakým způsobem zjistili a drželi jako tajemství. A v tom to bylo děsivé, že ty čtyřleté děti v podstatě byly nucené držet nějaké tajemství o něčem, co je jako vlastně evidentní, normální. To je vlastně asi na tomto děsivé. Vlastně ani ne ten gender, jo, prostě se tak se převlíkne něco. Ale to, že děláte gaslighting na malé děti. Gaslighting je mimochodem pojem, který se používá v psychologii a samozřejmě také dnes i v politice, kampaních a tak dál. Když někoho utvrzujete v přesvědčení, že věci jsou úplně jinak, než jsou obvykle, než jsou evidentní a vy dotyčného přesvědčujete, že to tak není, že je vlastně nějaký blázen a že si to celé nějak jinak formuluje, i když ten člověk vlastně zná pravdu, ale vy ho konstantně přesvědčujete, že to je jinak. Pochází to vlastně z jednoho filmu, teď mi vypadl název, je to velmi, velmi známý autor a severský. A ten tam jde o to, že partner terorizuje vlastně psychicky svoji manželku tím, že dělá, že věci jsou jinak, než jsou, třeba mění světlo, gaslighting, protože dřív bylo jako na plyn světlo. Takže vlastně třeba mění osvětlení v bytě a podobně. Jí tvrdí, že to tak není, že je světlo, když je tma, anebo a teda. A vlastně z ní postupně dělá blázna. A od toho se používá velmi zjednodušeně vlastně pojem gaslighting v psychologii, když se chce popsat manipulace. A tohle se vlastně dělo těch čtyřletých, chápete to ještě jednou, čtyřletých dětí. To je, a ta věková hranice, to tady všechny šokovalo. Takže vrátíme se teda, jak se na to přišlo. Maminka zjistila, že její holčička čtyřletá se chová zvláštně.
Najednou se začala být více introvertní, než bývala, vyhledávala víc samotu, třeba zalezla pod stůl, nechtěla moc jako bez rodiče mluvit a takový. A poté vlastně, co se jako zjistilo, poté prostě, co tak nějak si spolu promluvili a tak, tak ta maminka zjistila, že ta holčička jí řekla, že zná jedno tajemství, že ho nesmí nikde říct, že její kamarádka je vlastně chlapeček. Čtyřletá kamarádka, že je chlapeček. A že to je tajemství, že to nesmí nikde říct. A teď to teda řekla té mamince. No a ta maminka. A samozřejmě dali, a znova zdůrazňuju, jde o lidi z anglikánské církve, věřící ještě navíc, kteří mají mít pocit, že jejich děti jsou od tohoto, řekněme, v úvozovkách bezpečí. Zřejmě asi proto ty tajnosti. No a ta maminka samozřejmě strašně začala zuřit. Pak se začaly samozřejmě komunikovat s ostatními rodiči a začalo se zjišťovat, že ty děti to tak nějak jako ví. No logicky, že už čtyřleté děti, snažíte se na ně tlačit, aby udrželi tajemství, ale samozřejmě čtyřleté dítě vám úplně neudrží tajemství, protože vám hlasitě zašeptá, jak to je, že jo, znáte to. A byl z toho ohromný skandál. Nakonec, který teda teď plní dost jako stránky médií, chytli se toho samozřejmě ministryně pro rovnost práva žen a rovných příležitostí a školství a řekli, že takhle se jednat prostě nemůže, že tohle prostě opravdu nemá tady místo. Musím předeslat, že ačkoliv obvykle post ministryně pro rovná práva a příležitosti většinou bývá velmi dnes takzvaně liberál, postem liberálu, tak tady díky tomu, že je konzervativní vláda, tak Kim, která má tohle pod jaksi kontrolou, tak je naštěstí jako vlastně konzervativní a většinou ty věci spíš napravuje. I z tohohle ministerstva potom pochází takovýto freedom speech na univerzitách, kde se naopak vytvořilo místo jakéhosi ombudsmana neboli manažera pro to, aby skutečně univerzity zase se navrátily k free speech, tedy k tomu, aby se mohlo na univerzitách aby mohli přednášet všichni a aby univerzity naopak byly penalizovány. To jsem vám už říkala, že jo, v jednom z minulých videí. Aby byly univerzity penalizovány, když studenti nebo profesoři budou tlačit, aby přednáška kohokoliv, koho nechtějí si jen vyslechnout, protože má jiné názory většinou v oblasti klimatických změn právě nebo genderových záležitostí a nechtějí prostě slyšet druhý názor, že jo, tak to není, protože univerzity mají být místem pro volnou komunikaci a objevování názorů jiných lidí, což je dnes tedy jako taky děsivý fenomén. Takže i toto vlastně naštěstí ty konzervativci řeší, a což je teda dobře. Takže zdá se, že opravdu teda ten tlak na tu školu, byť teda není jmenovaná, takže všichni tak nějak se jako dohadujou, co to je za školu, ale je to děsivé a ten tlak na tu školu by asi byl velký, nicméně takhle je teda tlak aspoň teda na ministerstva, aby se s tím něco dělalo, což naštěstí se bralo, veme v úvahu a dělá teda, jo, protože se jedná o čtyřleté dítě. Nicméně ta dotyčná škola, tak kde se tohle událo, tak ještě jako to mělo pokračování v tom, že ta maminka chtěla nechat tu holčičku doma, než se to teda nějak vyřeší, protože z toho teda traumatizovaná a že prostě tohle se nelíbí, že vlastně se tam tohle děje. Oni na ní tlačili, že ji nemůže nechat doma, tak ona ji prostě vzala pryč z té školy, takže už tam nebude chodit. Jestli to bude mít efekt, jen další rodiče se uvidí. Nicméně to koresponduje s hodně zajímavým efektem, kdy vlastně už pár týdnů, ono, je to téma, které se hodně řeší zpátky v různých teda dimenzích. O jedné budu mimochodem ještě pokračovat v dalším videu, by to na první pohled nebude mít souvislost, ale že paradoxně bude, úplně nás to odvede z jiného tématu k jinému. A tohle téma ještě je vlastně nejzajímavější asi v tom, no tyjo, teď jsem zapomněla plot. Jo, header. Novinářka, která se věnuje oblasti křesťanství, tak, bo křesťanská novinářka, takhle to asi řeknu, a věnuje se většinou nějakým církevních tématům, většinou z oblasti církví, ale řeší i taky třeba vlastně přesahy třeba křesťani versus muslimové, anebo vůbec jako
problémy, které mají vzájemně různé křesťanské církve a podobně, věnuje se tomu, tak ta už vlastně upozornila nějakou dobu, řekněme asi čtvrt půl roku zpátky, docela zajímavý článek, kde se jmenuje, má blog a ještě vlastně plus přispívá do dalších médií, tak docela zajímavě upozornila na to, že stále více lidí si z křesťanských škol, a to jakoby i napříč, i třeba katolických a podobně, že si berou ty děti ze škol a učí si je sami. Buď si je učí jako sami doma, anebo se třeba spojují s dalšíma rodičema, dělají si takové skupinky, protože se právě obávají té nové woke, takzvané culture a kultury, a toho, že v podstatě to hlavní, co kdysi akcentovali školy, tedy výuka a vzdělávání, je teď jakoby překrýváno nějakým jakoby novým režimem, což který vlastně popírá i třeba ty křesťanské principy, na kterých by měly být ty školy založené. Když třeba chodí vaše dítě do public school, veřejné školy, která je prostě neměla by být nějak zatížena nějakou církví, tak to třeba ještě dokážete pochopit. Jo? I když ani tam by nemělo být žádná ideologie. Ale speciálně jako zrovna u těch křesťanských škol, tam to vlastně nechápete. Mimochodem zajímavé je, že u těch veřejných škol, tam, kde se to třeba děje a hodně do nich chodí muslimské děti, tak tam si to muslimští rodiče mimochodem také nenechávají líbit. A to už jsem taky říkala, to bylo zajímavé, to bylo už ještě kolem Brexitu a tak ještě před pandemí, tak většinou velmi často, nejčastěji se předtím bránili právě muslimští rodiče. Vždycky se to dělo tak, že muslimky takových těch svých burkách a tak, nebo burkách, oni většinou neměli vyloženě jako burky v hijábech a tak, tak prostě šli s kočárkama a v Máně takhle před těma školama takhle protestovali. A vím, že to byla třeba kauza, kdy třeba ve škole vykládali dětem pohádky, jakože byla princezna, která potkala princeznu a spolu měli miminko. A tohle potom přišli ty dětské domů, říkali, na ty muslimský matky se sebrali normálně. Stávkovali před školou. A pak bylo hrozně vtipný. Pak byl jako střih a byl tam rozhovor s ředitelem a zástupkyní a tak těch škol a ty školy a byly vidět, jak jsou prostě liberálové na první dobrou a oni se tak jako tvářili, že to vůbec nechápou, jakože takovéhle homofobní názory, jak může někdo mít. Ale to a vtipné bylo, že se jako a potom teda jako, že dobře, že tomu teda ustoupí, ale že budou muset teda edukovat, že tohle není možné. Takže předtím se vlastně jakoby mezi sebou takhle kočkovali to a řekněme, nedali si to, oni si to hodně vybojovali muslimové, což je teda taky zajímavé. No a teďko, když se na těch školách některých už to mají teda muslimové vybojovaný, tak teď si to vybojovávají křesťané. Zajímavé je, že ti muslimové mi přijde, že měli v tomhle větší tlak na branku, protože ti nakonec nekončí s tím, že si ty děti učí doma, většinou si to vybojujou v té škole, aby to tam nebylo. A když to křesťani naopak, ti nakonec kapitulujou a učí si děti sami doma. Což je možná taky zajímavý fenomen. Já neříkám, že to třeba je úplně stoprocentně, ale všímám si, že to má tendenci, jakoby křesťani nakonec kapitulovali, když to muslimové mají tendenci si to jako vybojovat. Přitom je to jedno a totéž téma, důrazňuji. Jenom to říkám, protože mi to přijde zajímavý jako na úvahu. Takže toho jsem si všimla. Mimochodem o těchto věcech dělala předtím reportáže ETčko, což bylo tady anglické vysílání Russia Today, což jak asi chápete, Oxcom nakonec zakázal a oni akcentovali hodně tyhle ty témata, který tyhle ty televize tady moc neakcentovaly, ale tak samozřejmě Russia Today byla zakázána, to je jasný, protože Russia. Ale jakoby v rámci, oni si to odvodili ještě nějak, jo, jakože vlastně nepřátelské vysílání. Ale zajímavý je, že oni vlastně zvedali tyhle ty témata woke, což je taky docela, a teď už je tolik tady, ale jo, zvedají taky vlastně alternativní média, ale tady je naštěstí ještě hodně, tady naštěstí i mainstreamový média tyhle ty jedou proti těm woke tématům. Hodně to akcentuje GB News a hodně to akcentuje samozřejmě i The Sun a další prostě Daily Mail a podobně. Takže tady naštěstí část toho mainstreamu, tady opravdu ten mainstream je rozdělený na ty liberální a pak na ty konzervativní média, což v Česku
Moc teda nevidím, řekněme si to na rovinu, velmi jemně, ale do Česka se teďko radši nebudu pouštět těmhle videem. Takže to je jenom takové jakoby jako zvláštnost, zajímavost. No a jo, asi takhle bych to shrnula, no. A ještě, pokud chcete, tak vám tam dám, když tak zvlášť teda na X-ku, dám pod video anketu, kterou udělala, pokud chcete, můžete se zapojit. GB News, právě televize konzervativní, udělala anketu, jestli tím, co se stalo v té škole, to je ta kauza, kterou jsem teďko zmiňovala, o tom čtyřletém chlapečkovi, který byl, kterého i rodiče, což je vlastně i prohřešek, že na tom chlapečkovi, kterého nechali jak rodiče, tak vlastně i ve spolupráci s tou školou teda prezentovat ostatním všem jako holčičku. A nutili vlastně ty další děti, spolužáky, nebo nepřímo je de facto nutili, aby s nimi jako hráli nějakou hru na tajemství, což vlastně pak nemá smysl, protože jaký coming out, nebo jaký to, když ještě navíc jako to všichni pak tají, jo, to vlastně pak nerozumíte, jo, to snad jako vlastně nechápete, jo, tak proč tam teda nešel, že je chlapeček a bude chodit v sukínce a říkají mu jménem holčičky, bylo by to trochu zvláštní, ale aspoň, ale jako chápali byste, že to je aspoň nějaká osvěta nebo něco, takhle prostě jako se to otočí a bude jako potichu a budou všichni to nedává, jakoby máte pocit, že už nedává smysl jako vůbec nic v tom světě, jako chvílema. Takže tak. A GB News teda udělala anketu, jestli tohle případ ukazuje, že vzdělávání v podstatě dneska ztrácí svůj původní smysl. A jak říkám, lehce to bude navazovat jakoby v dalším videu mým, které se bude věnovat na první pohled úplně jinému tématu, ale nakonec skončíme zase u tohohle, protože tady to začíná být jako celkem problém, ale už jako hodně diskutovaný, už se s tím asi pomalu něco dělá, ale jako velmi pomalu. Tak to je to, co teďko hýbe veřejným míněním Británie. Tak, jestli chcete, jak říkám, můžete si tam kliknout na tu anketu. Zatím to vypadá, že všichni říkají, že ano, že education ztratilo úplně svůj plot, jako prostě, že to je konečná, že tohle je fakt průšvih. Tak jo, hezký den vám přeji, mějte se pěkně.